Kdysi Goa'uld se svou vlastní říší, Hátor původně vládla ze svého mocenského místa na Taneter. Místní obyvatelé, Netériánové, byli antropomorfní bytosti, které uctívali Hátor jako bohyni s ještě větší oddaností, než jaká je vidět u jiných ras. Nakonec vstoupila do spojenectví s Ráem a stala se jeho královnou. Rá, který nechtěl, aby jeho královna měla vlastní základnu moci, jí donutil navždy opustit Taneter a připojit se k němu na zemi, ačkoliv Netériánové nebrali její přítomnost na lehkou váhu. Páchali hromadné sebevraždy a prováděli rituály, aby ji přivedli zpátky hvězdnou bránou. Právě kvůli tomuto spojenectví ztratila Hátor velkou část své nezávislosti a svobody pohybu, čehož si velmi cenila, což vedlo k tomu, že tajně nenáviděla Rá. O Hátořině historii po této době je známo jen málo, dokud Goa'uldi neovládli svět Taury, ale legenda praví, že byla údajně dcerou Rá, možná prostřednictvím jeho královny Egerie a matkou Her-Ura. Méně známou skutečností bylo, že také přijala postavu Sekmet, oka Rá, což vedlo k určitému zmatku ohledně toho, co její historie vlastně obnášela. Vzhledem k tomu, že nejméně dva další Goa'uldé, Bastet a samotná Sekmet, používali toto jméno. Mělo se za to, že kult Hátořiny osobnosti se rozšířil po zemi do Řecka, Itálie, Mezopotámie a dále a inspiroval mýty nebo možná byl modelován Afroditou, Venuší a Ištar jako bohyně lásky a postavy ženské krásy. O Hátor bylo známo, že ovládala jak své nepřátelé, tak i přátelé pomocí principu lsti i látky zvané Ništa, což znamenalo, že dávala lidem, co chtěli, v rozumných mezích, aby ji následovali kamkoliv. Obecně podporovala oslavy, sportovní soutěže a festivaly na svou počest i na počest svých milovaných hostitelů, kdykoliv dorazila na nové planety, které využívala ke sbírání informací. Na osobnější úrovni však často používala Ništu k ovládání lidských mužů, kteří sloužili kolem ní, čímž je učinila velmi sugestivními pro její rozkazy a ochotně jí důvěřovat. Používala to pouze jako doplněk ke svým vlastním schopnostem lháře a často publiku říkala cokoliv, co chtěli slyšet bez ohledu na to, zda to dokázala nebo ne. Hátořin poslední hostitel byl sám jedním z faktorů odpovědných za řecký mýtus o Andromedě. Mýtus byl, že princezna byla předhozena hadovi, aby zaplatila za marnivost své matky. Ve skutečnosti matka hostitele Hátor, královna, která vládla Malé Asii, odmítla vzdát hold Hátor během festivalu na její počest, protože věřila, že její vlastní milice by mohla porazit Hátořiny Jaffy v boji. Hátor ukázala, že její druh je násilnické povahy. Přijala výzvu a vyhladila královniny armády a požadovala královninu dceru jako platbu za pobouření. Ačkoliv se princeznin snoubenec pokusil jí zachránit, nepodařilo se mu to a Hátor si mladou ženu brzy vzala jako svého nového hostitele a nakonec si vzala i snoubence jako jednu ze svých mnoha chotí. Během této doby moci Hátor vzala lidi z Mezoameriky a přemístila je do jiného světa. Využila tyto lidi k těžbě nakarahu a dalších minerálů, které se používaly při stavbě hvězdných lodí, a nechala své kněze vládnout planetě v její nepřítomnosti. Tento systém vydržel tisíce let. Lidé prosperovali v nepřítomnosti Hátor a těžili pro ní obrovské množství zdrojů. V následujících staletích se Hátor stala známou v celé starověké západní kultuře. Stala se oblíbenou ve své roli Hátor, ale také nenáviděnou pro svou alternativní identitu jako Sekmet. V jednom okamžiku Rá údajně poslal Hátor jako Sekmet, aby zničila lidstvo. Jestli je to pravda, není známo. Jestli se Hátor prostě rozhodla neuposlechnout rozkaz, nebo si to Rá později rozmyslel. S jistotou je známo, že se Hátor rozhodla nesouhlasit s většinou Ráových rozhodnutí, čímž jí nechal mimo mocenskou strukturu Goa'uldů a proslýchá se, že se také pokusila alespoň o jeden převrat. Kvůli tomu Hátor buď odešla, nebo byla z Egypta vyhnána a vydala se do předmájského Mexika, což vedlo k jejímu uvěznění na zemi po povstání Taury. Tam se stala známou jako bohyně Ixal a nějakou dobu byla uctívána domorodci. Zdálo se však, že její štěstí zmizelo, protože v rámci jejího kněžství došlo k dalšímu převratu, tentokrát zaměřenému na samotnou Hátor, přičemž jedna z kněžek
se začala bát Hátořina vlivu na obyvatelstvo. Kněžka jako taková vymyslela plán na záchranu bohyně. V roce 332 před naším letopočtem ji uvěznila ve svém sarkofágu a zabránila tak Hátor ovlivňovat obyvatelstvo. Hátor ležela uvězněná nebo spíše spala v sarkofágu přes 2000 let až do roku 1997, kdy archeologové sarkofág objevili. Archeologové ohromeni tím, že na něm byly egyptské hieroglyfy, citovali podivné teorie doktora Daniela Jacksona a jeho odborné znalosti o starověkém Egyptě. Jak archeologové pokračovali ve zkoumání, neúmyslně otevřeli sarkofág a nevědomky probudili Hátor, která je pak zavraždila vlastním ručním zařízením a nepozorovaně unikla z její hrobky. Hátor si nebyla jistá stavem Gótského impéria a použila kus gótské technologie k nalezení nejbližšího zdroje koncentrovaného na Kadahu a přitáhla ji k Vězné bráně, která se nacházela v Kolorádu. Ušla pěšky více než 1000 mil, sváděla a lstí se dostala přes americké hranice, než konečně dosáhla Koloráda a Hvězdné brány. Když se dostala do SGC, Hátor informovala personál, že je nepřítelem hrá, a proto byla vzata do vazby. Zpočátku byla považována za podvodníka, ale její znalost Hvězdné brány rychle změnila názor SGC. Když tvrdila, že chce Taury pomoci, brzy se dozvěděla, že Ra je mimo jiné mrtvý. A tak zahájila pokus dobít Zemi. Pomocí feromonů Ništa, které její tělo přirozeně vylučovalo, se jí podařilo podmanit si muže v SGC, včetně generála George Hammonda a plukovníka Jacka O'Neilla, a vytvořit si z nich její služebníky a loutky. Pod jejím vlivem byl Daniel použit k splození gótských larev, které měly být použity k vytvoření armády Jaffů, a ženy ze zařízení byly uzamčeny. Kromě toho použila své gótské zařízení k přeměně O'Neilla na prvního ze svých nových Jaffů a plánovala z něj udělat svého prvního muže. Tento pokus získat mocenskou základnu na Zemi byl zmařen kapitánkou Samantou Carterovou, doktorkou Janet Fraserovou, Tyelkem z Chulaku, který byl jako Jaffa imunní, a hrstkou schopných vojáků, kteří vyhubili Hátořiny nedospělé larvy a zničili její sarkofág. Hátor se však podařilo uprchnout přes Hvězdnou bránu na Chulak, aby založila nové impérium. Po návratu na planety, které byly kdysi pod její kontrolou, Hátor pomalu budovala své zdroje a armády a zjistila, že se během její nepřítomnosti hodně změnilo. Podařilo se jí vybudovat řady svých Jaffů tím, že svedla a ukradla ty, kteří byli kdysi loajální k současným vládcům soustavy, včetně Apophise a Hátořina vlastního syna Her-Ura, což znamenalo, že už nemohla žádat svou rodinu o pomoc. Světy, ze kterých tyto Jaffy ukradla, byly dostatečně vzdáleny na to, aby nepřitahovaly žádnou přímou pozornost vládců soustavy, což jí zajistilo další přežití. Ačkoliv jí smrt Ra potěšila, Hátor zůstala opatrná, pokud jde o jakékoliv přímé pokusy o moc, a tak se snažila nedělat přímé kroky proti současné hierarchii. Aktivně hledala prostředky k získání vlastních ataků, stejně jako zbraně a technologie, aby se jednoho dne mohla připojit k řádu vládců soustavy. Hátor brzy navázala kontakt s Javabli, když se dozvěděla, že její planeta stále uctívá jako svou bohyni, a tak znovu získala kontrolu nad lidmi. Přestože se dříve o planetu zajímala kvůli zdrojům, nyní se více zajímala o obyvatelstvo. Mnohé z nich přeměnila na své nové Jaffy a ostatní použila jako prostou potravu pro děla při svých nájezdech proti ostatním vládcům soustavy. Právě na této planetě se rozhodla umístit svůj sarkofág, většinu svých bojových zbraní a neviditelné zařízení, které nějakým způsobem získala. Jednou z dalších planet, které objevila během své expanze, byla Neone, planeta dříve pod kontrolou Nirty. Hátor si také vybrala planetu Eskal jako jednu ze svých nových základen kvůli její vzdálené poloze a nedostatku jakékoliv populace. Vybudovala velkou základnu v egyptském stylu, která uvnitř obsahovala falešnou verzi SGC. Vzhledem k tomu, že přesně nevěděla, jak SGC vypadá ze svých omezených zkušeností uvnitř, rozhodla se, že bude připomínat futuristické SGC z roku 2077.
přidání vlastních záloh na základnu, pravděpodobně výsledkem krátkého spojenství s Tokry. V rámci aliance byla falešná základna tak kompletní, jak ji dokázala udělat, i když tam bylo několik dveří, které nikam nevedly. Aby ochránila tuto základnu, umístila na planetu štít, který se rozprostíral kolem struktury všemi směry. A dokonce se dostal do podzemí, kde zakryl tokerské tunely, o kterých nevěděla, že existují. Bylo to během doby, kdy si Hathor nějak vysloužila hodnost vládce soustavy, která jí dlouho unikala. Téměř 2 roky po útěku z SGC se jí podařilo zajmout plukovníka Jacka O'Neilla, kapitánku Samantu Carterovou a dokonce Daniela Jacksona a využít svou novou základnu. Když se probudili izolováni od sebe, každému z nich bylo řečeno, že byli v SGC 80 let v kryogenezi a že všichni jejich kolegové byli mrtví. Jejich hostitelé se pokusili získat informace o spojenectvích a nepřátelích země přístupem k jejich vzpomínkám, prostřednictvím zařízení pro vyvolání paměti. Hathor plánovala použít tyto informace ke krádeži technologie od těchto spojenců. O'Neill měl podezření, že něco není v pořádku a přestíral bezvědomí a brzy zaslechl jejich hostitele mluvit v gólštině. Utekl a našel své členy týmu a po cestě zjistili, že to není SGC, ale replika. Když našli místnost s bránou, byli konfrontováni Hathor a jejími Jaffy. Vysvětlila jim, že jelikož měla omezené znalosti o stavu Goa'ulské říše, doufala, že využije jejich vzpomínky k získání výhody. Její plán selhal a rozhodla se implantovat jednomu z nich Goa'ulda. O'Neill byl vybrán jako Hathorin nový faraon. O'Neillovi byl implantován Goa'ulský symbiont a Carterová s Danielem byli odvezeni pryč. Ukázalo se však, že žena Goa'uld, pracující s Trovským, je tokerský agent a zasáhl, aby zachránila O'Neilla tím, že ho úspěšně umístila znovu do kryogeneze a řekla mu, že to zabrání Goa'uldovi ve spojení a zabije ho to. Hathor se objevila na scéně a zaútočila na ní. Carterovou a Daniela mezitím zachránil plukovník Robert Makepeace a jeho tým. Carterová šla za O'Neillem a našla zraněnou tokerskou ženu, která jí řekla, jak dostat O'Neilla ze stáze. Hathor zaútočila na Carterovou, ale O'Neill se včas probudil a popadl Hathor. Po výměně slov poslal Hathor na smrt tím, že ji hodil do kryogenní nádrže, což na dobro ukončilo Hathorin vliv. Tak toto byl celý příběh Hathor. Každopádně zde můžete vidět slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu a budoucnost také nezávislost co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už tento kanál skoro nic nevydělává. Čili jediný výdělek z této produkce je tady z Patreonu, takže díky všem, co podporují tuto produkci skrz Patreon. Pokud byste měli zájem o tuto formu podpory, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a tam naleznete veškeré informace, veškeré benefity, jako například, že uvidíte tyto lore videa o několik hodin dřív nebo o několik dní dřív než ostatní, čili předběžný přístup, nebo že dostanete VIP oznáček na streamech, anebo že uvidíte moje tajná storíčka na Instagramu a mnoho dalších benefitů. Zároveň dole v popisku máte odkazy mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy a jaká videa vyjdou, plus v kolik vyjdou a také jaké streamy budou a v jaké dny. Každopádně pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvolené sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalšího videa nebo nějakého livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.